Když jsem byl malý a chodil do školy, vždycky se mně velice líbil obrázek nazarecké rodiny. Byl to takový v barvách umně vyvedený obrázek, takový velmi jaksi namalovaný bohatými barvami, kdy na dvorku svatý Josef tesá nějaký trám, malý Ježí mu pomáhá, Panna Maria tam vaří u nějakého kotlíku venku a spousty anděličků pomáhají. Jeden fouká do ohně a jeden pomáhá tam vařit Panně Marii a tak podobně. Člověk by řekl, taková nádherná idyla. Jenomže když jsem byl větší, tak jsem zjistil, že žádná taková idyla se v Nazaretě nekonala. To ti malíři si to tak vymysleli spíše. Ona to byla rodina, která byla opravdu chudá. A svatý Josef musel se hodně ohánět, aby uživil tu rodinu, později Pán Ježíš. Takže o nějakém přepichu a o nějakém nádherném, pohodlném životě nebylo ani řeči. To jenom dnes někdy lidé namýšlejí, jak je to musí být, když žijí takový nádherní lidi pohromadě. By se řeklo dva svatí a Boží syn, to musela být idyla. Jsem odehdy jel v autě a poslouchal jsem nějakou písničku, nepamatuji se přesně už ta slova. A bylo to tam nějak, když si báječnou ženu bere báječný chlap, tak nějak, tak mají báječný život. No ale jsem si v duchu hned říkal, jestli to báječně o slova báje nebo bajka, tak takový neexistuje. A rozhodně takový báječný život nemohl být v Nazaretě, protože to byla rodina jako každá jiná. A dokonce on se někdy říká, že když je někdo svatořečený, že by měli svatořečení i ti, kteří žili s ním, že měli to taky těžké. Ale tam v té rodině nazarecké totiž byla různá nedorozumění, a proto snad k této mši svaté bylo vybráno to evangelium, které jste právě slyšeli. Je to velice zajímavé evangelium. Tam se totiž ukazuje, že ani v té rodině nazarecké to nebylo bez problémů. Nalezení Pána Ježíše v chrámě se počítá jako páté radostné tajemství ružence. Ale zároveň je to třetí takzvané tajemství bolestné, kterého si Panna s bolestí v chrámě hledala. Pro nás to není nějaká bolest, my víme, že ho za tři dny našla. Když ho Panna Maria hledala, tak ona nevěděla, jestli ho najde. A tak někteří svatí dokonce říkají, že to byla možná největší bolest Panny Marie, protože to byla jediná její bolest, kdy on nebyl s ní. Když ji brala z rukou Simeonovi, když utíkali do Egypta, když ho viděla umírat na kříži, byl stále s ní a tady nebyl. Ona se mohla třeba domnívat, že snad něco řekla a že se o ní odloučil. A nebo že se naplnilo to, když jak si obětovala ve chrámě, tak si byla vědoma, že vlastně prvorozený patří Bohu, že Bůh mohl ho odvolat. A tak když ho potom najdou, tak začíná vlastně takové nedorozumění. Jak to, co znám, to udělal. Stejně tak zase on odpovídá, jak to, že jste mě hledali. Nevěděli jste, že mám být u svého otce. A takže i tam v této rodině nazarecké byly chvíle, kdy jeden druhému nerozuměl. Proto si nemusíme v rodině nikdy říkat, že rodiče nám nerozumí, že nechápou nás. A nebo zase rodiče si nemohou nikdy stěžovat, co ten náš kluk dělá, teď mluví tak, že mu nerozumíme. A ono je to vždycky, je to pochopitelné, Bohu nemůžeme nikdy plně rozumět. Ale jaká byla odpověď Panny Marie na to, když to slyšela? Ona nešla k sousedkám říkat, podívejte se, co ten náš tady kluk vykládá, jaké má řeči. Ona to uchovávala ve svém srdci. To je totiž jedině správná odpověď na to, když v rodině začne nějaké nedorozumění.
Začít s tím chodit za druhými sousedy, sousedkami, jenom vykládat, to je úplně zbytečné. Jsou chvíle, kdy nám opravdu nikdo nemůže porozumět, jedině Bůh. A tak Panna Maria toto udělala, uchovávala to ve svém srdci, rozvažovala o tom a nechala si to pro sebe. A tohle je to, co ta svatá rodina Nazarecká může být dnes i každé rodině takovým vzorem. Že nemusíme se bát, když opravdu někdy dojde k nějakému nedorozumění. Mezi rodiči samozřejmě ta nedorozumění se nemají řešit tím, že se to řeší před dětmi. To je zlé toto. Ať se má počkat, až si to vyřeší potom sami. Maminka a tatínek moji, když něco měli, co jsme neměli slyšet, tak mluvili mezi sebou německy. To víte, že jsme se potom snažili co nejrychleji se naučit dobře německy. To bylo také dobré. A tak, jak si ale je to dobré, když opravdu ty rodiče si to povykládají mezi sebou. Nechají si to u sebe. Až to dítě doroste, tak pochopitelně potom už vnímá zase věci jiným způsobem. A možná, až to dítě doroste do jejich věku, tak si řekne, jak jsem se já tenkrát mýlil, jak to ti rodiče říkali dobře. Proč jsem já nebyl snad takový laskavější, zhovývavější? Když nakonec rodičům nikdy nesplatíme to, co pro nás udělali. Ty roky, kdy jsme byli malí, museli jaksi se o nás starat do posledních detailů. Když v noci třeba nemohli kvůli nám spát, když jsme byli malí. Nevím, jestli se nečetli takový žartovný návod, jak se připravit na manželství, kde třeba připravit se na krmení kojence se děje tím způsobem, že vezmete meloun, vydlabete ho, uděláte v něm dírku, pověsíte na šňůrku, rozhoupáte a potom se snažíte do toho po žičkách vsunout misku krupičné kaše. Třeba, no. A nebo když jako třeba chodit nakupovat s předškolním dítětem, uděláte tím, že si seženete nějaké zvíře, nejlépe kozu, a jdete potom do samoobsluhy a snažíte se na týden nakoupit. Zaplatíte všecko, co koza zatím sežere a zničí. Takže jsou různé ty přípravy na manželství, jistě. Křesťanství je vždycky něco radostného. Dá se říkat, že i Pán Bůh je největší humorista, když si nás tady vybral zase následovníky. A tak snažíme se pochopit i ten příklad, který v tomto ohledu nám dává svatá rodina Nazarecká, kde také měli se těžkosti, měli se problémy a dokázali to tak řešit, že ta svatá rodina do dneška může být naším vzorem. Prosme, aby v těch rodinách, které vy jednou založíte, aby opravdu ta rodina Nazarecká mohla být takovým příkladem pro vás i pro druhé. Amen.